Vypadá to, že jsme pořád stejní, že akorát rosteme nebo stárneme, jenomže my přitom neustále regenerujeme, protože některé naše buňky žijí třeba jenom pár hodin. Jsou živočichové, kteří regenerují neuvěřitelným způsobem. Třeba bodlinaté myši. Kůži na zádech mají volnou a křehkou. Ta rána na zádech se jí pak bez nejmenší jizvičky za pár týdnů zahojí. Pak se ukázalo, že regenerujou i chrupavku. A teď se ukazuje, že regenerujou úplně všecko. Takže oni jsou, dá se říct, vlastně nesmrtelní. Dalším živočichům dorůstají některé orgány opakovaně a perfektně. Jeden japonský profesor udělal takový experiment. Čolkům ohňobřichým vyšťouchl z oka čočku a nechal jim ji dorůst. A když se srovnala ta několikrát dorostlá čočka s čočkou mladých čolků, tak se nenašel žádný rozdíl. Elysia marginata je mořský slimák. Živí se řasami, které potřebují světlo pro fotosyntézu. On si z těch řas ukradne chloroplasty a rozmístí si je po těle. Když na ní zasvítí sluníčko, tak mu chloroplasty vyrobí živiny, aniž by přijímal potravu. A tenhle konkrétní plž toho dokázal využít ještě k jednomu unikátnímu regeneračnímu triku. Teď ta hlava oddělená od těla nemá nic. Žije jenom z chloroplastů nakradených od řas. Získává z nich ale dost živin a energie, aby si dobudovala zbytek organismu. Takže tomu plžovi doroste komplet celé tělo.